Dobrý den, dámy a pánové. Mám tady pro vás další slovíčka z obrázky. Dnes bude téma zvířata. Pes je asi nejoblíbenější zvíře na světě. Je to nejlepší přítel člověka. Mnoho lidí má psa doma jako domácího mazlíčka. Pes má 2 uši, 2 oči, čumák, tlapy nebo tlapky, to jsou jeho nohy. Tento pes má na krku obojek a obojek můžeme připevnit na vodítko, když jdeme se psem na procházku nebo na vycházku, když jdeme psa vyvenčit. A pes má taky ocas. Tento pes má dlouhý ocas. Na těle má pes chlupy neboli srst. A tento pes je takový strakatý. Má na těle skvrny, fleky. Když si pořídíte malého psa, dítě, tak to je štěně. Štěňata jsou taková roztomilá, hravá, ale je těžké se jim věnovat pořád a člověk je musí vychovat. Musí je naučit, jak se mají chovat, co musí dělat a co nesmí dělat. Mnoho lidí má doma jiné zvíře a to je kočka. Kočka je zvíře, které je obvykle menší než pes. Je také možná samostatnější než pes. O kočku se nemusíte tak hodně starat. Kočka potřebuje misku s vodou a pelíšek, misku s krmením, no a pak ještě záchod. Také kočka má 2 oči, čumák, 2 uši, dlouhý ocas, 4 tlapky, 4 nohy. A ještě jsem zapomněla, tohle, co tady vidíte, to jsou fousky nebo vousky. No a kočičí dítě se jmenuje kotě, nebo taky můžeme říkat koťátko. Koťata si ráda s něčím hrajou, stejně jako štěňata. Ráda něco honí, chytají, protože tak trénují, učí se, jak lovit. Jak můžou lovit například myši. Další zvíře, které můžou mít lidé doma, je rybička, nebo to jsou rybičky, protože normálně mají lidé těch rybek více. Potřebujete pro ně mít akvárium, ve kterém je voda a potom taky nějaký písek a nějaké rostliny. Rybičky mají na těle šupiny nebo šupinky a mají ploutve a ocas, díky kterým můžou plavat. Další zvíře, které je oblíbené, které můžou mít asi více i děti, protože nepotřebuje tolik péče, není s ním tolik starostí, tak to zvíře je křeček. Křečci jsou malí, ale můžou být tlustí. Když toho hodně snědí, jsou potom jako kuličky. Mají malá ouška,
čumáček, očička a tlapičky. A tento křeček drží v tlapkách kus jablka. Pro křečka potřebujete asi nějakou klec a stelivo a taky bude mít nějaký domeček a nějaké hračky v té kleci. Řekla bych, že podobné zvíře je morče, ale morčata jsou větší než křečci. Možná je to něco mezi křečkem a králíkem. Stejně jako křeček nebo králík, také morče má velké zuby a hlodá, kouše něco. Může to být ovoce, zelenina, seno nebo tráva. To je to, co králíci a asi i morčata žerou. Tak. Další domácí mazlíček je činčila. Myslím, že také činčila patří do stejné rodiny jako morčata nebo králíci nebo veverky, ale musím se přiznat, že o činčile toho hodně nevím. Jak vidíte, má trošku větší ouška, očička, krátké přední nožky nebo tlapky a zadní nohy jsou větší a silnější a má docela dlouhý ocas nebo ocásek. Slyšela jsem, že činčily jsou dost citlivé, že když je něco vystraší, vyděsí, když se něčeho leknou, můžou umřít strachy. Nevím, je to pravda? Další na řadě je králík. Zakrslý králík, malý králík, může být domácí mazlíček. Králík je zvíře, které má dlouhé uši, silné a docela dlouhé zuby, kterými hlodá, kouše, očička, kratší přední nohy a silné zadní nohy a krátký ocásek. Normálně nechodí, neběhá tak jako pes nebo kočka, ale skáče. A králík může být také užitkové zvíře, které má někdo na zahradě, krmí ho, dává mu jídlo a když je králík dost velký, tak ho potom zabije a sní. A z jeho kůže můžete něco ušít. Možná rukavice, nevím, nebo čepici. Další možný domácí mazlíček je fretka. Ani o fretkách toho hodně nevím, ale vím, že někteří lidé je mají rádi. Fretka má takové dlouhé tělo, dlouhý ocas a je velmi hubená. A myslím, že je taky dost rychlá, ale víc toho o fretkách nevím. Zajímavé zvíře je chameleon. Je to jako ještěrka. Je zelený, ale může měnit barvy podle prostředí, podle svého okolí, aby se schoval před nebezpečím. Před zvířaty, která by ho chtěla sežrat, sníst. Má 4 nohy a dlouhý ocásek. A každé jeho oko se může dívat jinam. Víc toho o chameleonech nevím, ale jestli ho chcete chovat doma, myslím, že budete potřebovat terárium. A
Co žere chameleon? Zdá se mi, že jsem slyšela, že žere hmyz, například cvrčky. Krysa je také možný domácí mazlíček. Slyšela jsem, že někteří lidé mají doma krysu místo kočky nebo psa, ale krysa je také zvíře, které žije volně v přírodě nebo ve městech a může být pro člověka problém, když jsou krysy například na farmě nebo v obchodě, tak se snažíte jich zbavit. Nejenom, že vám můžou něco sežrat, ale také můžou přenášet, šířit nějaké nakažlivé nemoci. Myš je příbuzná krysy, ale je mnohem menší. S myšmi může být stejný problém jako s krysami. Také vám můžou doma něco sežrat, okousat, můžou vám udělat do něčeho, do skříně nebo do krabice díru a také můžou šířit nemoci. Ale myši nebo myšky jsou také používány k experimentům. A možná můžete mít například bílé myšky doma také jako mazlíčka. A nebo jestli máte hada, tak myš může být jeho krmení, jeho potrava. A teď už jsme se dostali k domácím zvířatům, která mají lidé například na venkově, nebo prostě na farmě, na statku, na zahradě, u domu. A jsou to takzvaná užitková zvířata, protože lidem přinášejí užitek. Tak první zvíře, jak vidíte, je slepice. Slepici chováme z různých důvodů, ale hlavní asi je, že slepice dává vejce. Totiž slepice snáší vejce a lidé si ta vejce potom od ní berou a jedí je. Slepici také můžete zabít, její peří se používalo nebo používá například do polštářů nebo do peřin a můžete ji sníst. Manžel slepice, samec slepice, jako muž, je kohout. Kohout má peří, které je barevnější, krásnější, než jaké peří má slepice. A kohout kokrhá. To znamená, že vám ráno může ohlásit, že už je nový den. Budí slepice ostatní zvířata a také lidi. A jejich dítě, to, co se vyklube z vajíčka, to je kuře, neboli takové malé, tady na obrázku, kuřátko, žluté kuřátko. Zapomněla jsem říct, že slepice, kohout nebo kuře, to všechno jsou ptáci. Pták je zvíře, které má zobák, peří, křídla, díky kterým může létat, ale právě slepice nelétají, a z peří má také ocas a má jenom 2 nohy nebo takové pařádky, kterými může například hrabat a vyhrabat žížaly nebo červy a potom je sežrat. Kuřata a slepice ale také žerou zrní, obilí.
Další pták, který patří mezi drůbež, stejně jako slepice. Drůbež, to jsou takoví domácí ptáci. Tak další pták je kachna. Kachna, jak vidíte, má delší zobák než slepice. Má ho takový plochý. A má také jiné nohy. Mezi těmi prsty na nohách má blány a díky těm blánám může plavat. Často vidíte kachny, jak sedí na vodě. A můžou také lovit něco, můžou se ponořit do vody. Nemám obrázek mláděte jako dítěte od kachny, to by bylo kachně, ale house vypadá, myslím, docela podobně. House je mládě od jiného domácího ptáka a to je husa. Husa je větší než kachna a naše husy v Česku, myslím, jsou obvykle bílé, jak vidíte. No a konečně asi, myslím, největší domácí pták je krocan. Krocan je zvíře, které například v USA nebo v Británii jedí při nějakých oslavách, při nějakých významných událostech, například na Vánoce nebo na Den díku vzdání. Jak vidíte, má takový ohromný ocas. No a od krocana je samice krůta. Není tak výrazná jako krocan. I v Česku je krůtí maso populární. Říká se, že je zdravější než například vepřové nebo hovězí maso. Vepřové maso je z prasete. Prase je zvíře, které lidé doma mají, protože ho chtějí vykrmit a potom zabít a sníst jeho maso, ale také udělat salámy, jitrnice, tlačenky a tak dále. A určitě se z prasete používají i jiné části těla. Ale teď nevím, protože jsem nikdy nežila na vesnici a nikdy jsem neviděla zabíjačku. To je, když se prase zabíjí. A taky nemám moc ráda vepřové maso. Prase má 4 nohy a krátký ocásek, 2 uši, oči a tomu říkáme rypák, protože prase svým nosem ryje do země. A na nohou jsou kopítka. Myslím, že tomu říkáme kopítka. Tak, prasata. No a mládě od prasete je sele, selátko. Selata se taky někdy jedí. Myslím, že to maso je asi takové měkčí, jemnější než maso staršího prasete. Ale o prasatech se také říká, že jsou velmi inteligentní. Kráva je další užitečné zvíře. Od krávy lidé dostávají mléko z jejího vemene. Na vemeni jsou cecíky, ze kterých se kráva dojí. Z těch cecíků dostáváme mléko. Kráva má 4 nohy, vidíte na nich zase
kopyta, má dost dlouhý ocas. Z kravské kůže se vyrábí oblečení, boty a nebo například tašky. A na hlavě, kromě uší, očí a tlamy s čumákem, má kráva taky rohy. Samec od krávy je býk. Býk je silnější, má větší rohy a může být nebezpečný. Například ve Španělsku se pořádají nebo pořádali v minulosti býčí zápasy, kde toreador nebo někdo takový se snažil býka zkrotit, porazit. Ale nevím, jestli to už není zakázané. No a jejich mládě, jejich dítě je tele nebo telátko. Další domácí zvíře je koza. Také koza má rohy a také od kozy můžou lidé získat mléko. Koza mečí, dělá mé. Samec kozy je kozel a mládě kozy je kůzle. Kůzlata jsou taková divoká, taková neposedná a někdy můžeme říct, že dítě je jako kůzle, když je takové energické a skáče. Také ovce je užitečné zvíře. Od ovce lidé můžou vzít mléko anebo její srst a to je vlna. Prostě ovci oholí a potom z toho můžou udělat svetry, deky a podobně. Ovce, říkáme v Česku, bečí, dělá bé. Mládě od ovce je jehně nebo jehňátko. A někdy můžete vidět v restauraci nebo v obchodě maso, které se jmenuje jehněčí. No a konečně poslední zvíře, které je velmi užitečné a oblíbené, je kůň. Kůň může něco tahat za sebou, ale kůň může také nosit člověka, takže člověk může na koni, na jeho zádech jezdit. Kůň má 4 nohy, na kterých jsou kopyta, má obvykle dlouhý ocas a tomuhle říkáme hříva. A to je asi to hlavní o koni. No a mládě od koně se jmenuje hříbě nebo hříbátko. No a pak tady mám ještě 2 zvířata. A první je osel. Osel je zvíře, které je příbuzné koni, ale má delší uši a je menší, je nižší než kůň. Zvuk, který dělá osel, je i-a, nebo tak to říkáme v češtině. Osel je taky nadávka. Když si myslíte, že je někdo hloupý, řeknete, že je to osel. A úplně poslední zvíře, které tady mám, je pavouk. To není ani domácí mazlíček, i když možná někteří lidé mají pavouky jako domácí mazlíčky, například tarantule,
ale většina lidí je nechce mít doma a možná se jich někteří lidé i bojí. Ale asi jsou pavouci užiteční, protože chytají mouchy a mouchy nejenom, že jsou protivné, ale také můžou přenášet nějaké nemoci. Pavouk je zvíře, které má 8 noh, 4 a 4. Tady je jeho hlava a tady je jeho zadek. Na hlavě má oči a kusadla, kterými kouše, a z jeho zadku vylézá takový jako provázek, taková nit, takové vlákno a z toho on vyrábí pavučinu. A do té pavučiny se potom může chytit hmyz. Tak, to bylo všechno. Jestli se vám to líbilo, prosím dejte like, sdílejte. Také mě můžete podpořit tím, že se stanete mými patrony na Patreonu, nebo mi pošlete něco přes PayPal, a nebo mi na YouTube dáte super thanks. Předem vám za to moc děkuji a přeju krásný den.